poprosím o pohled praktika. Poprosím pana Daniela Pitka o vystoupení z úvodní bloku. Dobrý den, já bych si dovolil zůstat sedět, protože mě ráno vypla kobyla na nohu a tak mám trošku, mě to bude jak čet, mám hodně pesty. Já jsem lesník a zemědělec z Milešovky z Českého středohoří, které je ve Strážském stínu Krušný hor, a já se teda pokusím říct nějak pohled prostého sedláka na vodu v krajině a vlastně na dopady sucha teď na nás jako na zemědělce, co si myslím, že by se s tím mělo dělat. A chtěl bych vám trošičku představit teďka nový projekt Asociace soukromého zemědělství České republiky, který se jmenuje Pestrá krajina, kde vlastně spolupracujeme lidé z asociace, s akademiky, které jsme tam vlastně oslovili do toho projektu, a společně se snažíme ukázat příklady dobré praxe mezi jednotlivými zemědělskými hospodáři, kteří hospodaří způsobem, že doopravdy vytváří tu pestrou krajinu a plní vlastně i tu druhou úlohu, která je vedle toho, že vlastně zemědělec produkuje nějaké produkty, které dává na trh a z těch výdělků se snaží uživit sebe, svou rodinu. A zároveň vlastně ta druhá úloha je to, aby prováděl nějakou službu vlastně pro celkovou společnost, aby vlastně ta jeho krajina nebyla právě fádní, aby ta krajina nějakým způsobem byla schopná zadržovat vodu, aby tam byla určitá úroveň biodiverzity, aby ta krajina prostě byla pestrá. Já vám tady budu k tomu promítat některé fotky. Tady ta první fotka, ten tlustý, chusatý chlápek na tom poli, to jsem já. A není to tam proto, že bych chtěl ukazovat, že máme takové pole, že bych se chtěl takým polem chlubit. My právě žádný takové pole nemáme. My jsme teďka jezdili s tou pracovní skupinou z Pestré krajiny. V létě jsme jezdili dva dny v červenci vlastně po Čechách a dva dny jsme jezdili v srpnu po Moravě. Tak jsme teda viděli velice zajímavé příklady vlastně dobré praxe těch jednotlivých hospodářů. Ale pak jsme bohužel na většině území České republiky viděli krajinu, která vůbec není pestrá a která právě neplní ty mimoprodukční funkce, které by měla plnit, které jsou právě důležité pro celkovou společnost. Můžeme když tak posunout? Tady vlastně vidíte, víte z Moravy, i ta fotka předtím, která byla, tak takové to jsou pohledy vlastně bohužel na většinu zemědělské krajiny vlastně u nás vlastně v České republice. A je to, co už tady pánové vlastně říkali z akademické sféry o tom, že ta krajina bohužel tím, že je takhle jednotvárná, tak není schopna plnit všechny ty funkce, které má. Tady na tom poli, kam já vlastně jsem si šel sednout, to je vlastně tohle pole, akorát tady to je velký záběr, tam to byl jakoby detail. Tak já jsem tam šel někdy ve dvě odpoledne, kdy opravdu bylo 35 nad nulou, a chtěl jsem si zkusit, jaký budou mít pocity vlastně, když se na takový pole sednu. Třeba to nás nezažívá. My hospodaříme způsobem, že máme sady, máme pastviny, máme louky, které sekáme v různých managementech, máme nějakou hornou krbu, na to máme výtěžku. A taky tam zažívám vedro, taky jsem tam spocený, ale ten pocit na takhle ohromném poli je šílený. Tam opravdu nebyla prostě po vodě ani památky. Seděli jste prostě na hlíně, která byla úplně rozpadlá na prach, a viděli jste, jak tam nádherně jede ta vzdušná eroze, jak opravdu na celý té Moravě ty dny byl úplně opar, jak byly prostě ty částečky té půdy zvednutý ve vzduchu, jak prostě odlítávají pryč. A vidíte vlastně i na tom reliefu, tak vidíte, že vlastně ten půdní profil, že ta eroze je tam znatelná. Bylo tam i zřejmé, že vlastně tato půda dlouhodobě neviděla žádnou chlévskou mrvu nebo jakoukoliv jinou organickou hmotu, která by se tam vlastně do toho dala. A ta půda ve své podstatě je mrtvá, což samozřejmě, pokud tam není organická hmota, nejsou tam mikroorganismy, které tam mají být, tak samozřejmě tu schopnost zadržovat vodu ta půda jako velice ztrácí. To já nejsem ta akademik, takže nechci tady úplně polemizovat s pánama, ale údaje, který já jsem čet, kdy
schopnost zemědělské půdy v České republice byla zadržovat někde 8,6 miliardy kubíků vody a dneska má schopnost zadržovat asi 5 miliard kubíků vody, tak to je 3,8 miliardy kubíků jako deficit. Což si myslím, že je prostě hrozně moc. No. A v té půdě věřím, že je klíč k tomu, aby jsme se dostali z těch situací, v kterých jsme. Já bych poprosil další, si můžeme tady ještě jednou takováhle. No a já se proto snažím hospodařit způsobem, který není takhle průmyslový, velkoplošný, ale snažíme se hospodařit způsobem na stream, jestli tam můžeme. No, tak tady je vlastně hospodaření naše. Můžu pomalu, jo? No, tady to odsuneme. To byl detail, prostě keřu, který máme u nás, no, tady je kalina. Tady vidíte pastvinu, kde vlastně, tady je přibližně nějakých 500 metrů nad mořem, tamhle vzadu vidíte už hory, věž srážkem stínu my jsme. U nás přibližný úhrn ročních srážek je někde kolem asi 650-700 mm máme dašovka, a což není úplně jako moc. No a tady třeba tahle plocha, která tady je, tak kdysi, když tam byli německý sedláci, tak tam měli všude vysokokmen sady a ti buď polařili vlastně na malých políčkách, anebo tam měli louky, které sekali, nebo nějaký pastviny, kde se pás dobytek. Potom v tom vývoji, vlastně, který byl v 50. letech, když došlo k násilné kolektivizaci, nejdřív ta Němci byli vyhnáni, že jo, těsně po válce, a ty čeští osadníci, kteří tam přišli, tak většinou přišli z Prahy a z vnitrozemí, snažili se hospodařit podobně jako ty Němci, úplně to tam neuměli, ale když se to jako postupně jako učili, tak vlastně v podstatě přišlo SED, přišly státní statky, a ti lidé byli vyhnáni a ve své podstatě většina těch starých sadů byla vytrhána. Dneska tam zůstaly jenom fragmenty, kde jsou tam vlastně stoletý stromy, které dneska stále ještě plodí, jsou nádherný. A jsou tam odrůdy, které ve své podstatě už dneska ani ovocnáři jako neznají. A stalo se, že vlastně tam byly vytvořeny velké pole, takže tady vlastně byl jeden velký lán pole. Potom v 90. letech, když vlastně socialismus spadnul a ty zemědělci museli začít počítat peníze, tak zjistili, že se jim to tady moc nevyplatí, protože to tady je kamenitý, ten terén je tam hodně svažitý, různorodý. Takže to byly první plochy, odkud vlastně v těch 90. letech ty zemědělci utekli a začala tam probíhat přirozená sukcese. Když jsme ty pozemky kupovali, tak jedenkrát nikdo nechtěl. Dopravdy to bylo za babku a my jsme vlastně využili ty prvky té přirozené sukcese, tady ty stromy, co vidíte, tady je třešeň, tamhle pak jsou jabory, kleny, tak ty nejsou sázený, ale ty tam vlastně jsou z té přirozené sukcese. My jsme prostě šli, vyřezali jsme menší stromy, vyřezali jsme nějaký šípky, protože to tam bylo hodně, zlikvidovali jsme ostružníky, malinky, třtinu křovištní a začali jsme to pravidelně sekat, začali jsme tam pravidelně pást a vytvořili se tam dneska už relativně velmi bohatá travní společenstva, kde je prostě už dost druhů bylin a objevují se tam postupně další a další druhy i živočichů, hlavně ptáků a hmyzu, které tam předtím nebyly. A myslím si, že i co se týče vody a vůbec jako toho vnímání člověka v té krajině i v těch vedrech, tak je to mnohem příjemnější, než když přijdeme do těch velkých lánů, těch polí. Tak vlastně jakoby ten pocit je tam mnohem lepší. My jsme tam i teda zlikvidovali hodně meliorací před tam 70. letech, právě protože jsme tam vytvořili ty velké celky té horné půdy. Když tak můžeme posouvat pomočku. Tady je záběr. No, tady vidíte, vlastně paseme ovečky, paseme koně a paseme krávy. Když tak pomaličku můžeme, těch fotek je tam hodně. Vidíte, kolik je tam vlastně různě těch solitárních stromů a říkám, do roku 89 nebo 90, tak vlastně to všechno byly pole, jo. Tady jenom dole vlastně, co jsou ty větší stromy, tak tam kdysi byl potok, který pak byl vlastně zmelirován, zatrubněn do betonové trubce, která má 70 cm průměr, to jsme taky rušili a
My jsme vlastně v těch místech, kde ty meliorace byly někdy v 70. letech udělaný, pak do tady chvíličku počkal. Tady zase vidíte, tohle bylo jedno veliký pole, tady jsou tři takové dlouhé remísky, které jsou zase všechno z přirozené sukcese a pak vidíte jednotlivý solitární stromy. Jo. Mezi tímhletím všemi normálním pasem sekáme, je to sice třeba při sekání trošičku náročnější, ale říkám, ta zaprý krajinotvorba, pocit z té krajiny, je úplně jiné, je tam biodiverzita úplně na jiný úrovni, než na většině zemědělských krajin. My jsme tam obklopeni lesama, zaplatpámu ze svými lesama, který mají hodně jako blízko k přirozené skladbě, že ty stanoviště lesní a ty lesní typy, nebo ty soubory lesních typů, které tam jsou, tak vlastně odpovídají i hodně tomu, co tam dneska roste. Vlastně smrkové monokultury tam jsou minimálně, to, co tam bylo, tak vlastně zmizelo v 80. letech, když bylo velké emisní zatížení prostě pro celý severočeský kraj, tak ten smrk nalečil přišel pryč, takže dneska v drtivé většině tam máme listnaté stromy. A říkám, je tam a i vody je tam určitě víc než ve zbytku té krajiny. Nám se podařilo vytvořit za přibližně 10 let asi 40 vodních tůní, které jsou v různém rozměru od 100 do nějakých 300 metrů čtvereční, kde jsme to na území souhlas a souhlasné stanovisko zprávy HKO, protože jsme vlastně na území chráněné krajinné oblasti České středohoří a většina vlastně těch našich pozemků, když tak můžeme posunout, zase které tam máme, tak je v prvních a druhých zónách HKO. Tamhle vidíte vlastně tůně dvě pod sebou a vlastně pod tím pak jsou ještě další dvě. Jo. Tak celkově takovýhle tůní tam máme 40. A všude tamhle, co vidíte, tak jsou vlastně všechno ponechané solitární stromy, které tam zůstaly vlastně po té přirozené sukcesi. A v dnešní době, kdyby my jsme před těma cirka, nevím, v roce 2001 jsme začínali, 2002, tak víme to, že to je 16 let, tak dneska už by tam vlastně byly lesní porosty v určitém stádiu vlastně vývoje, takový ten přípravný les. A my jsme tam udrželi kulturní krajinu, ale zároveň kulturní krajinu, která vlastně má doopravdy všechno to, co si myslím, že by měla mít. Jo. A je otázka tedy, jestli jo, a tady třeba dole, tak tady vidíte zase ovocné stromy, protože tam jsou ty nálety, co jsou, tak to jsou většinou jasany tam, javorklen, javorbabika, olše tam jsou, někde v tom je trošičku bříza, jsou tam teda dokonce nějaký duby. A zajímavé je, že tam jsou teda i třešeň tačí, jsou tam planý rušně a planý jabloně. A jinak tady vlastně asi úplně dole, co je, tak tam je polní cesta, tak tam jsou starý jabloně, které jsou ještě po Němcích a mezi to ještě my jsme dole toto nasázeli z druhořeký švestek. Jo. Jinak třeba na těch tůních, když jsme ty tůně udělali, tak druhý rok jsme tam dělali takový monitoring vlastně výskytu ptačích druhů, tak jsme tam s chlapama z ČSO, tak jsme tam vlastně natáhli sítě s tím, že okroužkujeme ptáky, začali jsme v 5 ráno, chytalo se do 7, chytlo se nějakých 196 jedinců, 21 druhů. A mezi těma druhama byl i letňáček říční, jo, vlastně, a je to doopravdy, jsou to tůně, které jsou mimo úplně nějaký vodní toky a to, takže ten ledňáček vlastně doputoval až takhle vysoko. Můžeme to dát. Jinak jsem tam třeba na těch paslinách několikrát viděl bekasíny otavní nebo kaluse pustovky, dokonce se mi podařilo pustovky vyfotit nádherně, takže se to oživuje velice. Tady ta část je zase jiný dolí, tam to, co jsme viděli, tak je Černčický. Tady ta strana je vlastně suší, to je teplejší, to je směr na jich od Milešovky, to je Milešovský dolí, tam jsme se pohybili v nadmořské výšce někde 500 metrů nad mořem a relief krajiny byl obrácený k severozápadu, tady to je jižní část a tady jsme nějakých 320 metrů nad mořem. To České středohoří má, co se týče pestrosti té přírody, jednu velkou výhodu, že fakt ten relief je hodně členitý, takže tam ty stanoviště jsou velice rozdílná. My tam máme ve své podstatě nad Milešovem jedno z rašelinišť, vlastně jediný v Českém středohoří a od něj asi 3 km vlastně daleko, tak je nejvýše položená vlastně přirozená step vlastně v Českém středohoří. A když vemu třeba tak na Milešovce se uvádí na té vrcholové části, je to tady jenom 830 metrů nad mořem, ale že tam vlastně nějaký hektar přibližně klimaxové smrčiny,
od toho asi 8 km daleko na úpatí Lovoše, tak jsou vinice. Takže tam jsou prostě neuvěřitelné rozdíly v tom, co tam je kousíček od sebe. Jo. No, asi můžeme znát. Tady vlastně to, co vidíte, ty kopce, ten prostřední, tady ta Lovoš teda teďka, to je Lovoš, to je národní přírodní rezervace, evropský významná lokalita. Tady vlastně ten táhlej kopec, to je Louh, to je evropský významná lokalita, levo předtím tam byl vidět Ostrý, to je také velko, tohle to je Ostrý, to je také velko, a tady to je Louh, to je také evropský významná lokalita. Pak dál zatím, co byla ta další fotka, tak vzadu vykukuje Lidská hora, to je národní přírodní rezervace, a vlastně všechny ty evropské zemní lokality nebo i ty maloplošní chráněné území, tak jsou vlastně vyhlášeny z důvodu, že tam jsou vlastně přirozená lesní společenstva vlastně těch listnatých porostů, anebo tam jsou stepní společenstva na těch kopcích, na těch jižních stráních. No, tady vidíte jednu zase z tůní, kterou máme. Letos ty tůně samozřejmě tím výpadem vysychaly. Některé tůně zůstaly na své hladině, ale to byly ty tůně, třeba ty první dvě, které jste viděli, tak ty mají přítok. Tím, že to je vlastně na tom zmeliorovaném potoku, je to vlastně přitéká tou trubkou, kterou jsme přerušili a vlastně udělali jsme tam ty tůně, a pak u těch tůní už ta voda jede po povrchu, kde už vlastně pracuje, už neodchází bez užitku v tom betonu. Tak tam to má přítok, takže tam ty tůně zůstaly na své hladině, ale ty tůně, které prostě byly, jsou bez přítoku, jsou tam nebesáky, nebo jsou různě v místech, kde vlastně je nějaký jenom pramen, tak se letos dostalo, že třeba doopravdy byly na půlce hladiny, že doopravdy poklesly a té vody tam bylo mnohonásobně méně. Ale každopádně je to rezervoár, my to používáme samozřejmě na to, že tam třeba ovce chodí se napájet, když tam hromadé zvěře se napájet, protože to středohoří prostě má v létě velký problém i bez toho, když je extrémně suchý rok, tak jak se to povedlo letos, jako v roce 2015, tak konkrétně ty zvířata tam v těch lesích, na těch kamenitých stráních, tu možnost vlastně těch napájedel mají velice malou, takže berou zavděk těma tuněma hodně, takže se potom dá třeba kolem těch tuní sledovat spoustu různých druhů ptáků, přesavce, který tam doopravdy se kolem pohybujou. No. A samozřejmě má to, říkám, vliv na to, že já tam chodím hrozně rád, že v těch velkých letech normálně cítíte, že vám tam prostě líp. No. Takže to má prostě vliv na to místní mikroklima. No, tady asi jako pohled detailnější, tady to zhradu asi nelož. Tady to jsou další vlastně tůně. My tam máme problém v tom, že ve své podstatě tím, jak je tam ten relief té krajiny, jak je, jsou tam jako příkrý stráně, tak my hodně těch tůní jsme vlastně museli udělat menších a jsou to jakoby taky nudle, že to musí povrstevnice. No, takže ve své podstatě máme třeba kaskádu tůní nad sebou a jsou to takové louže, ale prostě ten svůj účel splní. Jo. Mně se tam třeba ohromně líbilo, že vždycky ty tůně děláme v zimě, když teda jako mrzne, je to zamrzlý, tak se to nejlíp se to modeluje, nejlíp se vlastně vytvoří ten tvar té tůně, kde jsme vždycky GCBčkem, dělali to jako můj dobrý kamarád, který to má aký rád, je nadšený z toho a umí s tím GCBčkem neuvěřitelné věci. Tak vlastně jsme to vždycky vymodelovali, připravili, my jsme tam tak, aby tam byly jako litorály, tak aby tam byl kousíček hlubší. A ve své podstatě, jak jsme začal tát, tak se ty tůně velice rychle naplnily. My jsme je udělali třeba v únoru a já už jsem koncem března tam koukal, jak to kolonizují jednotlivý druhy třeba 3 týdny po tom, co ta tůň se naplnila vodou. A to se tam neobjevili, jenom třeba potápníci odomilo, až nepotápník přiletí, že uvidí, že se zalesne hladina, spadne dolů, nebo ten další vodní hmyz, byly tam znakoplavky, vodoměrky, ale objevily se například čolci, objevily se tam žáby a prostě ten člověk musí přilít, jo, někde trávou. Takže ta kolonizace byla ohromně rychlá. No. Si můžeme dát. No, tak vidíte vlastně, teďka vidíte, že tady jsou vlastně 3 nad sebou. Jo, takhle. Tady v těchto těch tuních v letošním létě je cirka polovička. Jo, tady ten záběr je někdy z června.
No, ale vidíte vášky, jak jsou, jak tam poletujou. Je tam prostě toho života, je tam hrozně moc. No, no abych ty mě tak přejel, jestliže... No, to je další. Jinak samozřejmě na všech těch tůních jsou kachny, teda nebo skoro na všech. Já vždycky přijdu k té tůně, tak mě to jestli ten párek vyletí. My tam máme i černý čápy, v okolí jsou tři hnízda, takže ty čápy se kolem těch tůní jako pohybujou. Máme tam volavky popelavý, které tam jsou pravidelně, takže to všechno se tam jakoby svítává, no. A vytvořili jsme tam nějakou niku pro život. Jinak tady vidíte zase další naše pastviny, tady to je vlastně severní část pod Mileševkou, ten nad Bílkou, tak tady máme krávy vlastně limuzíny s tím, že zase je to pastvina, která vlastně je udělaná na původní, nebo ne původní, původně byly sady za Němců, pak v tom meziobdobí vlastně toho šťastného socialismu, tak tam byla ta velká plocha té horné půdy. A zase my jsme tohleto přebírali v době, kdy tam probíhala rychlá sukcese a tady vlastně všechny ty jasany, které tady vidíte, tak jsou vlastně pozůstatkem té sukcese. Těch jasanů tam samozřejmě bylo mnohem víc, byly mezi tím šípky, byly tam hlohy, ale tohleto byly ty jasany větší a ty menší my jsme odstranili. No, takže, a vidíte, že krávy jsou tam naprosto spokojení, vyhovuje to, tady zase vlastně chodí k tůni být. No, tohle to jsou se záběry někdy z června, dneska samozřejmě je to tam spasený, ty krávy už se přehnám dál. A myslím si, že ve své podstatě v té krajině, minimálně třeba v těch pastvinách, tak když by zemědělci měli prostě takhle jednotlivé solitární stromy a remízky, tak to v tom dnešním období jenom pomůže, protože dneska už to dopadá tak, že vlastně úbytek výnosu už je znatelný různým způsobem. Jsme vlastně ve 2017 měli o 25% méně vlastně hmoty, co se týkalo sena. V letošním roce to bylo o další 25%, takže my, kde jsme sklízeli dřív, já nevím, 200 balíků sena, tak dneska těch balíků máme 100, jo, na té stejné ploše. Taky jste si asi všimli, jak je nedostatek osena. Mě dneska, já z toho možná deprese, protože mi každý den vlastně někdo volá, prosí mě, jestli bych mu nemohl prodat seno, že potřebuju, že mají zvířata, že nemají na zimu co. A teď jsou tam dvě skupiny lidí. Samozřejmě tam lidi, kteří vám nabídnou třeba 2000 Kč za balík a řeknou, prodejte mi to, já to potřebuji, říkám, nezapte se, kdybyste nabízeli 4000, jak vám neprodám, že potřebuji prostě zvířata. A pak jsou tam lidi, kteří vám je líto, protože mají třeba někde nějaký útulek nebo nějaký koně, který by naše najatka, nebo mají nějaký zvířata pro děti, ale bohužel ani těm nemůžeme dát. Jo. A na tom senu, jak je úbytek, tak je vidět, co vlastně se může všechno stát. Ono vlastně v podstatě na těch plodinách dalších, na těch polích, tak tam to taky samozřejmě jde dolů. Takže já si myslím, že dneska byste se měli hodně vážně zamyslet nad tím, jak dál vlastně budeme pokračovat, jak zemědělství, tak v lesnictví. Protože lesnictví je taky totálně se v podstatě na hůntě, protože když se podíváte, co se děje s lesama, my sice dneska máme jedno z největších zalesnění plochy vlastně v procentech, ale ta skladba těch lesů, ta struktura je strašidelná. A když vlastně v roce 2015 byly někde asi 3 miliony kubíků vlastně kalamitního dřeva, ve 2016 to bylo 4,5 milionu kubíků, ve 2017 6 milionů kubíků a dneska už ten odhad je 15 až 20 milionů, co jsem slyšel poslední číslo, tak vlastně ty lesy se nám doložně rozpadají, že to kurovcovou kalamitu. A je to jenom proto, že vlastně máme špatné složení lesních porostů. Tady se 30 let mluví o tom, že je potřeba změnit skladbu, že není možno při tom vývoji, který je neustále v tom smrkovém hospodaření a v těch zase v tom pasečném způsobu, ale že je potřeba podrost nebo výběrný způsob, že je potřeba prostě v těch lesích pěstovat více druhů dřeviny, přestože samozřejmě ten smrk má ideální fyzikální vlastnosti dřeva, nejlépe využitelný, nejlépe ekonomicky výnosný, no ale ono to je jenom do určité míry, že on dneska ve své podstatě to smrkové dřevo nikdo nechce. My jsme nedávno kupovali smrk za 600 Kč kubík kulatinu, protože prostě už nemají kam prodat. A podobné to bohužel bude na těch velkých polích. Dneska ještě všichni o něj výnosy dávají tam umělý hnojiva, ale prostě pokud nezačneme dávat chlévskou mrdu, pokud nezačneme dávat organiku do té půdy, pokud nezmenšíme
nezmenšíme ty velké lány polí na menší díly a nezačneme zase prostě normálně osevní postup, nebo je tam těch 7-8 plodin, tak jak to dělali kdysi naši předkové, ale byly tam souběh té rostlinné a živočišné výroby, který vždycky byl a dneska chybí, tak zase dospějeme někam, kde nebude ta krajina jenom nemít ty mimoprodukční funkce, které má mít, které jsou důležité pro celou společnost, které už dneska nemá, nebo má je velice snížené. Biodiverzita se dostala na nulu, kde nám ubývá, kvalita půdy se enormně snižuje, tak jsem přece to dotkne i té produkce a dotkne se to potom i nás. A my jsme právě proto, dá si poslední, co ještě řeknu, tak proto jsme vlastně v letošním roce, bylo to na popud pana magistra Šepka, což je tajemník Asociace soukromého zemědělství, tak vznikl projekt Pestrá krajina a my vlastně chceme ukázat vlastně v tom projektu, tak jsme, říkám, oslovili jsme lidi z akademické sféry a jsou tam, si myslím, jako velice zvučná jména. Je tam pan profesor Bedřich Moldán, pan profesor Petr Sklenička, pan profesor Jakub Hruška. A tady jsme dohromady 15 kritérií, která vlastně od těch zemědělců chceme, aby splnili a pokud je splní, tak dostanou certifikát Pestrá krajina pro ten konkrétní rok. A říkám, ty kritéria jsou tam třeba velikost těch jednotlivých půdních bloků, kolik mají plodin, jestli mají souběh té živočišné rostné výroby, jestli mají nějaké krajinotvorné prvky, které udržují v té své, na tom svém hospodaření, nebo jestli vytvořili nějaké nové ty krajinotvorné prvky, zasadili do krajiny. Všechno to, co vlastně způsobuje to, že ta krajina právě má ty důležité funkce, které jsou důležité pro celou společnost. Protože určitě se rádi třeba budete projít do takovéto krajiny, třeba na ty pastviny, nebo na louky, nebo do sadu, ale nikdo z vás asi se nebude projít na to velké pole, na kterém já jsem prostě seděl vlastně na začátku té prezentace. No, takže doufejme, že se nám to podaří a my by se potom chtěli vlastně ty příklady té dobré praxe vlastně ukázat na ministerstvech a zmedializovat, ukázat ve veřejnosti. A víc, pojďte se, není to tak, že bychom nedokázali hospodařit jinak než jenom na těch velkých lánech. Protože vedle Rakušáci to umějí, Němci to umějí, Belgičani to umějí, západní Evropa hospodaří jinak, mají tu krajinu dneska mnohem pestřejší než my. A na to je nám vždycky řečeno, já jsem třeba jednou ukazoval ministrovi Jurečkovi v jedné debatě fotku vlastně z Jižní Moravy, kde je tvoří hranici mezi Rakouskem a náma. A na tom snímku leteckém nádherně bylo vidět ty malý políčka, vlastně na jí vodě a na sebe vodě byly vidět ty velké lány těch polí. A na to řekl, no, to je problém, že už se nikdy nevrátí, protože ta kontinuita byla přetržená, my k tomu prostě bohužel nemáme tady teďka nástroje. Ne, je to pravda. Já si myslím, že právě tyhle ty lidi, kteří projdou v té pestré krajině a my jsme viděli jako velice, velice zajímavé statky, byli jsme na 10 stací, budeme v prosinci, vlastně 13. prosince při vyhlašování farmy roku, tak se budou prezentovat tyhle lidi, tak si myslím, že jsou hodně následování a dá se to tak dělat, jak oni to dělají, dají se následovat a bude to prostě přínos pro celou společnost. Já vám děkuji.